Představte si, že touhle branou s padacím mostem prošli první návštěvníci už v roce 1801. Letos je to přesně 222 let, kdy se tenhle úžasný areál za mnou otevřel veřejnosti. Už jste poznali, kam vás dnes pozvu na návštěvu? Pokud jste typovali hrad a zámek ve Frýdlantu, měli jste pravdu. Spojením zdánlivě nesourodých staveb vytvořili bývalí majitelé jeden z nejpůvabnějších architektonických komplexů u nás. Starý hrad v sobě ukrývá neuvěřitelné prostory, například tento rytířský sál s obrazovou galerií rodu Galasů a klan Galasů. Ti ho mimochodem otevřeli pro veřejnost a tak se stal Frýdlant prvním hradem ve střední Evropě, kam jste si mohli zajít na prohlídku. A že bylo na co se dívat? Nechybí zbrojnice, hodovní síň s vyhlídkou, nebo třeba stará vrchnostenská kancelář, kde dodnes visí ceník, který vítal návštěvníky v 19. století před vstupem do areálu. Zatímco první turisté mohli navštívit jenom některé části starého hradu a zámeckou kapli, ti současní už mají na výběr hned ze 4 prohlídkových tras. Ta hlavní zámecká zahrnuje hned 4 patra dolního zámku a provede vás nejnovější historií. V letošním roce se otevřela v novém kabátě a procházet se po ní je jako vrátit se do roku 1930, kdy Frýdlant zdědila jeho poslední majitelka Klotilda Klamgalasová. Já se dnes s Frýdlantem loučím, ale pro vás, návštěvníky a milovníky památek, letošní turistická sezóna právě začíná. Tak ať vás zavede i na další krásná a zajímavá místa.